Ahoj, tady Karel Pešek. Tohle je zkaušení motorkářů, který milují jízdu provozu. Vím, zima je dlouhá a my všichni čekáme na hezký počasí, abychom ty naše holky vytáhli z garáže, chápu. Ale když se vydáš do Hořic, do města, tak Uber plyn. Nestojí to za to. Život máme jenom jeden a radši přijít na závody, nás podpořit a zafandit. Vidíme se.